Já vás zdravím. Tak, říkala jsem, že bych chtěla natočit video o víkendu, pokud mě to pustí, což mě pouští, takže super. Tak, mám spoustu informací technických, mechanických, co se teď děje u Matěje. Ale nejdřív bych asi začala tím, že bych vám chtěla poděkovat za účast na té kolektivní práci Hojnost a spokojenost. Bylo to opravdu naprosto úžasný. Ostatně jako každá práce a já prostě pořád nepřestávám jako vycházet z údivu, že z toho se vlastně můžu zúčastnit a vůbec jako, že se mi tyhle věci dějou. A i na mý jakoby osobní rovině to bylo to fakt to bylo úžasný. Já teda jsem to prožívala jakoby velmi jemně a to, když jsem pak vlastně to celý ukončila, a vylezla jsem ven a vyloženě mi to řeklo, ať jdu ven, ať se jdu podívat z okna a viděla jsem tam tu polární zář, tak to bylo pro mě na ty energetické úrovni jakoby ohromné potvrzení, že všechno je tak, jak má, že se všechno děje tak, jak má a že prostě se to děje, vůbec, že se to děje. Ohromné potvrzení pro mě. A vlastně vy, co jste viděli příspěvek na Facebooku nebo na YouTube, tak jsem tam i tu fotku dávala. Takže i ten paprsek, co tam byl, tak to bylo prostě něco prostě za mě božského. Fakt božského. Takže ještě jednou velký díky všem, co jste se zúčastnili, protože to má opravdu ohromný přesah. My se to vlastně řešíme, my, co se zúčastňujeme, tak se to řešíme v té osobní rovině, ale ono to má ohromný přesah do kolektivu a do lidstva. Ty témata, který vlastně mi chodí postupně, má to nějaký harmonogram, má to nějakou posloupnost z nějakého důvodu, který se mi neustále ukazuje a potvrzuje se a vlastně dává mi čím dál tím větší smysl, proč se dějou, proč děláme to, co děláme, proč to děláme v takové posloupnosti a tak dál a tak dál. A ono to vlastně přes skrze nás to proudí do toho kolektivního energetického pole a tím pádem se pracuje s celým, kompletně celým lidstvem. Takže tímhle tím způsobem my vlastně pomáháme a čistíme u všech, u celého lidstva ty daný témata. Byť to přejde přes nás, přes tu osobní rovinu, my si tam vyřešíme opravdu konkrétní záležitosti, konkrétní věci, tak v tom kolektivním prostoru se to téma jako takový uzdravuje, narovnává a řeší v té všeobecné rovině každého toho jedince prostě u všech kompletně a samozřejmě tímhle s tím způsobem i celé lidstvo ozdravujem, ale nejenom to, i planetu. A to je pro mě za mě velmi důležitý, co se týče té planety, to uzdravení všeho a všech. Takže asi takhle, další téma bude v listopadu, to natočím zase další video. Až no, někdy na začátku listopadu, takže pak dám jakoby termíny a tak dále, budete se moc přihlašovat samozřejmě zase ten, kdo bude mít zájem. A to téma tentokrát bude ukončení procesu kamufláže a bude velmi, velmi zásadní a zase je to střípek do té skládačky toho všeho, co se tady teďkon děje. Vlastně i celoplanetárně, nejenom v Čechách, ale zase to bude v první řadě o osobní rovině a potom to bude o tom kolektivu, o tom lidstvu. Myslím, že název sám za sebe už jakoby hodně naznačuje, takže další video potom k tomuhle z tomu tématu. Tak, tohle to bych asi teď ukončila, ještě jednou teda velké díky. Doufám, že jste si to užili, že ty fyzické symptomy nebyly až tak drastický a za mě asi jenom, že to proběhlo prostě všechno tak, jak mělo. Každý, kdo přišel, protože tam měl být a přišel si proto a odnesl si to, co potřeboval. Nebo respektive tam možná spíš spoustu věcí zanechal, než by si něco odnes. Jo, ale tak zase se bavíme o hojnosti a o spokojenosti, tak uvidíme. Jo? Takže za mě tohle z toho k té kolektivní práci. Tak, další věc, co, jak jsem už zmiňovala v jiných videích, nebo v tom předešle, nebo já, tak tam jsem mluvila o ukončení transformace šablony. A proces teda už byl ukončen, samozřejmě to jakoby dojíždí a různě se věci přenastavují, nastavují a zároveň se ale i spoustu věcí
ukazuje a ukazuje se propojenost, návaznosti, souvislosti a mě jakoby z toho jde úplně hlava kolem a nestačím se divit, jak je to všechno naprosto brilantně propojený, vymakaný a vlastně svým způsobem i jednoduchý a spoustu věcí, které říkám už x let tady v těch videích, a zase dostávají nový význam, nový smysl nebo spíš jakoby, kdyby to bylo víc rozjasněný, projasněný a pochopitelný, uchopitelný pro mě. Doufám, že pak i někdy, jako, nebo někdy, teď tady po tom videu, když některé věci vysvětlím i pro vás. Tak, ty těla. Víte, že jsem říkala, že byly vyměněný a pozměněný těla. Že to byl vlastně následek ukončení toho, té transformace, toho procesu, té šablony. A že s tím souvisí i vlastně rekalibrace nervové soustavy. Protože to, co vždycky, když se uděje na energetický úrovni změna, že je potřeba tu změnu udělat i ve fyzické rovině. Což byla ta rekalibrace nervové soustavy. To není jenom o mně jako o hlasový. Každému se to uděje. To se uděje každému. A teď na důvod pro jakoby úhodně lidí se to děje i právě díky covidu a i díky těm oparům. Protože co mám tu možnost vidět, tak každý opravdu spoustu lidí v mém okolí má opary. Jo? Pásový opary, nebo normální opary, anebo opravdu spoustu lidí i prošlo covidem. Už před XXX, kdy na začátku jsem říkala, že vlastně ten vypíná nervovou soustavu. To, že něco vypnete a pak to zpátky zapnete, většinou přejde do nějakého nastavení. Takže se bavíme svým způsobem o nějakém restartu. Takže každý projde tímhle s tím způsobem. Někdo lehčím, někdo laskavějším, někdo drsnějším způsobem. Mně se ty věci dějou taky, já si to sama sobě nepřenastavu, mně se to děje automaticky a mě to opravdu tentokrát přenastavili teda přes ten pásový opar, protože ten úzce je propojený opar jako takový s nervovou soustavou. Takže prostě se tyhle ty věci změní každému. Jako se každému jedinci na planetě změnili ty, nebo vyměnili ty energetické těla, tak zároveň k tomu v souvislosti s tímhle tím na fyzické rovině se pozmění, zrekalibruje nervová soustava tak, jak to prostě v té souvislosti s těma jeho vyměněnými a pozměněnými těly, jak vám to potřebuje. Jo? Každému prostě jedinečně podle jeho potřeb. Tak. Další věc, co se mi tam k tomu ukázala, tam mi přišla taky přes klienta asi týden 14 dní zpátky, já jsem se tomu dala pracovní název energetický rozvody. A co to znamená? Energetický rozvody, naše těla máme, já jsem si to nahlížela, já to vnímám tak, že máme 7 těl, z toho jedno je fyzický a 6 energetických. Když jsem na to koukala, někde jsem se to snažila načíst, tak jsem zjistila, že spousta lidí že je spoustu názorů, kde těch těl je 7 energetických a jedno fyzický. Já si to teda osobně jako nemyslím, já to takhle fakt necítím. Já to vnímám, že máme jedno fyzický a jedno energetický. A každý z těch těl vlastně je, k tomu náleží jedna čakra. Takže fyzický tělo je spojený, je vlastně propojený s první čakrou. Vlastně éterické tělo je propojené s druhou čakrou, emocionální s třetí čakrou. Třeba co se týče té emocionální vrstvy těla, to je vlastně solar plexus, což máme vlastně v úrovni žaludku a tak dál. A žaludek jako takovej je náš třetí emoční mozek. Jo, vlastně to si dokážeme sami i vlastně jenom takhle vzpomenout, že kdykoliv jakákoliv emoce, nervozita, ať už to byla maturita, zkoušky, nová cesta a tak dále, tak vždycky to jde přes žaludek, se nám sevře, anebo právě, jak se zase říká, v těch hezkých emocích motýly v břiše. Jo? Takže mě tohle to dává větší smysl. A když jsem si tohle i sama naciťovala, tak mi vždycky mi přišla ta informace, že je opravdu fyzický plus 6 energetických. To je vlastně teď úplně jedno, jo? Ale proč to vyprávím je, že, no to úplně jedno není, my teď neopravili. No, proč to říkám je, že jak je těch 7 vrstev nebo těch 6 vrstev, tak vlastně každá čakra v tu chvíli vlastně má, vlastně je ukotvená v tom těle a pak jde dál a vlastně těch 6 vrstev vlastně tvoří naše aurické pole. A ty pole, ty vrstvy jsou mezi sebou propojený a určitými jakoby energetickými kanály. A mně se ukázalo, že
Tak, jak jsme dřív měli ty těla, teď jsou jakoby jinak, tak dřív mě se ukázala jakási rozvodna. Já jsem si připadala jak někde ve strojovně. Ukázaly se mi různý kolena, trubky, různě propletený. Jsem na to koukala jako blázen, jsem nejdřív nevěděla, jak vůbec skrábě. A pak vlastně mi ukázali, že to byl starý způsob propojení těch vrstev, těch jednotlivých těl s tím fyzickým, a různě mezi sebou, že to byla směť různě propojených kanálů a že vlastně teďkon s těmi novými těly tohle už nepotřebujeme, naopak je to nežádoucí a dochází k pozměnění energetických rozvodů a to tak, že to bude jeden přímý kanál vlastně s větším průměrem, že to vlastně půjde napřímo. Jo, jako kdyby nějaká D1 prostě napřímo. A vlastně mezi jednotlivými vrstvy jsou i různý jakoby záklopky, nebo jako nazvěme to třeba mýtná brána, nebo celnice, nebo něco, kde se to dá zároveň uzavřít, což pak ale způsobuje tu dysfunkci a tak dál. A samozřejmě ve fyzickém těle potom nemoci. Takže tohle, tenhle ten systém nám teďkon byl a je zároveň, bohužel ne úplně zároveň s rekalibrací nervové soustavy přenastavován, protože mně se tohle ukázalo u klienta, u kterého jsem poprvé viděla, že i jemu se změnily energetické těla. I jsem to tam vlastně říkala, že jsem si myslela, že to je jenom jakoby moje záležitost. Pak jsem vlastně zjistila, že to je celého lidstva záležitost, takže jsem mu tam, protože měl různý jakoby nervový tik, já měl s tím nějaký problémy, takže to jsem tam tu nervovou soustavu zrekalibrovala, pak když ke mně přišel, jsem říkala, že super, všechno to zmizelo a já jsem se na něj napojila, co dál s ním dneska mám pracovat a ukázaly se mi tady ty trubky a říkám, co to je? A vlastně u něj se mi opětovně ukázalo, nebo přes něj, skrze něj se mi ukázaly ty energetické rozvody, že vlastně ta nervová soustava je ve fyzickém těle. Jo, takže výměna těl je energetická záležitost a bylo potřeba to propojit s fyzickou záležitostí, co se týče nervové soustavy. Ale teď je potřeba ještě udělat v tom energetickém poli, co se týče těch těl, nový energetický rozvody. Zase u každého se to bude dělat. Jo? Ten, kdo ke mně nepřijde, tak prostě tomu se to uděje nějakým jiným způsobem. Nebo mu to udělá někdo jiný, nebo mu to udělají ve spánku, jo? Nebo skrze nějakou, já nevím, jak jsem říkala, COVID a opary pracují s nervovou soustavou, takže tady tím způsobem se to bude dělat třeba zase nějak jinak. Pravda je, že od té doby, co to vím, a mám nasmluvaný nějak klienty, kteří chtěli přerekalibrovat tu nervovou soustavu, nebo jsem já jim to tam navrhla, nebo jsem jim to tam udělala, protože se mi to tam ukázalo, tak zároveň automaticky už s tím dělám ty energetické rozvody. Takže to je taková první informace, co se děje dál, jak se to vyvíjí, celá tahle ta záležitost s tou výměnou těch energetických těl nebo s tím ukončením ty šablony. A vlastně dochází k tomuhle z tomu, že se teďkon nejdřív to bylo tohle, pak nervová soustava, teďkon je to vlastně je toto přenastavení těch energetických rozvodů. Dál, co s tím úzce souvisí, je, že ty těla, jak jsou nový, tak vlastně oni jakoby nevědí, jak se tady vlastně mají chovat, jo? Je to prostě, dalo by se říct, že to je jako narozený miminko, který prostě jako teď teprve zjišťuje, jak tady ty věci fungujou, jak to léce, kdo to šoféruje. Takže jsou tam samozřejmě na té emoční úrovni může docházet, to už jsem říkala, k nějakým různým disharmoniím, kdy prostě brečíme nebo a tak dál a tak dál. Ale co se mi tam zároveň ukazuje, je způsob proudění a přijímání energií, co se týče tehlen z těch těl. A ono to právě úzce souvisí s těmi energetickými rozvody. A někdy na jaro léto jsem přenastavovala strukturu ledvinové esence, kde jsem říkala, že je potřeba tu strukturu přenastavit, protože bude jiný způsob fungování, rozvod a generace energií a že to potřebujeme. A že to jde hlavně o naše děti, protože tam se jedná prostě o úplně jiný způsob fungování těch energií, rozvodu po těle a že se mi tam ukazovala i jakoby dlouhověkost, a tak dál, a tak dál. No a teď se mi prostě ukázalo, že
to už je teď. Jo, že vlastně to důvod, proč se přenastavovala ta struktura ledvinové esence, bylo proto, že bylo, se vědělo, oni to věděli, že budou vyměněny ty těla a ty těla potřebují úplně jiný způsob generace a rozvod energií v těle i v těch tělech, než doposud my jsme měli. Protože mně se ukázalo, teď dám příklad, jo, jenom aby jsme to líp pochopili, to neříkám, že to takhle bylo doslovně, jako kdyby ledviny vypudily energii do těla, jako generátor energie, jako vypudili tu energii do těla a tělo si s tím hospodařilo. A vypudilo a tělo si s tím hospodařilo. Bralo si co, kde, jak potřebovalo, na co, jak potřebovalo, na trávení, tudu. A ve chvíli, kdy prostě energie došla, tak se vlastně tělo zaťukalo zpátky na ledviny a ledviny, co do té doby zase vygenerovaly, tak buď vypustili, co měli, anebo tam už nic moc nebylo, takže jsme třeba pak unavení a tak dál a tak dál. Jo, prostě ráno se to vypustí a večer už melem z posledního. Všichni známe, všichni víme. A teď mně se ukázalo, že co s ohledem na ty nový těla, vlastně tohle to není možný, že prostě ty těla fungují úplně jiným způsobem, proto i ty rozvody se mění, ta nervová soustava se změnila, protože oni potřebují přísun energie neustále. Proto se změnila struktura ledvinové esence, aby na to k tomu byla uspůsobená a ledviny v podstatě začnou fungovat, nebo ta energie bude plynout, bude plynule. Takže to nebude takový, že ráno dostaneme příděl na celý den, ale poběží to tam, jo, jako kdyby pořád permanentně ty těla sosaly, nebo bylo potřeba, aby ta energie jela permanentně. Takový to přímý vstřikování, takový to, ale jako pořád. Jo, žádný tady máš a dělej si s tím celý den, si s tím hospodař, ne. Tam to teďkon to běží vlastně po celou dobu rovnoměrně nějakým způsobem rozloženo. A je to vlastně díky těm tělům, díky té výměně, protože takhle je to potřeba. Ono to samozřejmě souvisí i zase s energiemi, které přicházejí, jsou úplně, jakoby jsou jiný. Mně přijde, že jako kdyby tam bylo, byly jako kdyby byly o něco obohacený, jo? Jako když máte Natural 95 a pak máte Natural 98, je tam nějaký něco navíc, co to mu dodá větší grády. Tak v podstatě to byly staré energie a teď ty nové energie, jako kdyby byl Natural 98. Ale k tomu bylo potřeba všechno uspůsobit, včetně právě těch energetických těl, který jsme si ale my zasloužili prací na sobě, ať už na vlastně té osobní rovině nebo na té kolektivní. A je potřeba nějakým způsobem lidstvo směřujeme někam a k tomu je potřeba, abychom měli tyhle ty náležitosti všechny nastavené, abychom tady vůbec mohli žít a fungovat. To se dostávám k další věci, co se mi ukázalo s velkým, velkým, velkým překvapením. Víte, jak jsem mluvila o tom, že vlastně zase přenastavuju, překodovávám krev s ohledem na budoucí způsob okysličování krve, s tím, že z vody budeme získávat větší množství kyslíku v poměru, jo, než ho budeme mít z toho vzduchu. A já vlastně, mně se to začalo dít někdy v létě a zase se to nabaluje a jenom se nestačím divit, kolik kolem, kdo kolem mě. Najednou z ničeho nic jsem se začala extrémně zadýchávat. Vyběhnu schody, jsem jak Bernardín, ale z ničeho nic absolutně nechápu, jako, nebo jsem nechápala, proč se mi tyhle ty věci dějou. A vlastně pak syn byl nemocný, nemohl dýchat. Veškerý výsledky, všichni všechno mají jako výsledky v pohodě, ale co je velmi jakoby zvláštní, a na to mě přivedl Bohoušek, kdy jsme si psali a on mi píše, že má nízkou saturaci. A já vlastně v tu chvíli jsem se to tam začala jako celý nahlížet a teď já mě se to tam úplně celý otevřelo a ukázalo se mi, že vlastně už je to tady. Já jsem teda byla přesvědčena, že se toho já jako člověk nedožiju. Že vlastně už jako, že tady něco nastavujeme, nějaký parametry pro budoucí generace. Ale že vlastně já si to tady dojedu, já si to tady docvrnkám v těch starých jakoby kolejích a že vlastně to už je pro ty, co se rodí, co se budou rodit a tak dále. Jo. A teď najednou prostě zjišťujete, že se vám tady mění tělo, že se vám mění úplně totálně jakoby rozvod, průchod, všechny, co se týče energie. A najednou zjistíte, že vlastně už se to děje teďkon, ten kyslík. Jo, že vlastně svým způsobem už teď mají lidi, začínají mít problémy
vlastně s dýcháním, že vlastně opravdu mají nízkou hladinu kyslíku v krvi, protože prostě už se to děje. Jo, tak to jsem teda jako opravdu seděla s otevřenou pusou a si říkám, jako už teď? Já říkám, teď jak teď? Teď to ještě nejde. Jo, ano, už jde, už jde. A vlastně je to zapříčiněný tím, že máme hustou krev. Opravdu v současné době máme hodně hustou krev a srdce má velký problém vytlačit tu hustou krev do plic, tudíž zase vzniká další problém s okysličením té krve. A takže za mě teďkon je velmi důležitý víc začít pít, s čím souvisí další věc, kterou vám chci říct. V posledních letech, myslím, že nás není pár, kdo jsme nějakým zázračným způsobem, aniž bychom se o to nějak víc zasloužili, připrali. A ono se v podstatě nejedná o tuky jako takový, ale jedná se o to, že jsme zavodnění. A důvod, proč jsme zavodnění, je několik. První věc je, že voda vodí, tudíž líp informace přijímáme energie. Další věc, co se týče energií, to mi hned ukázali Temelín, že ty energie jsou fakt opravdu, a ještě jak jsme na ně nebyli přizpůsobení, nebyly ty těla vyměněný a tak dál. Ty už si s tím umějí poradit, ale ty starý si s tím ještě neuměli poradit a ono už to sem začalo běžet různě namíchaný. Jo. Takže oni nás vlastně zavodňovali jako ve smyslu ochlazení. Ukázali mi, fakt mi ukázali, já nevím ani, jak to tam funguje, ale ukázali mi jako Temelín nebo respektive elektrárnu a ukázali mi, hned mi přišlo chladící věže, že jsme jedna velká chladící věž, že vlastně vevnitř to zavodnění je pro naší ochranu, že my se tím chladíme, ani aby nás ty energie nespálily. Já už jsem o tom někdy někde mluvila v nějakých videích, proč se zavodňujeme, proč ta voda. Přesně říkala jsem tohle to samý, ale teď v návaznosti s těma novejma tělama, s těma novejma informacema, to dává všechno daleko větší smysl. Takže první věc, druhá věc a třetí věc je, že vlastně zase, jak jsem říkala, že z vody budeme získávat větší poměr kyslíku, takže přesně je to o tom, abychom byli dostatečně okysličení. Takže proto. Takže z toho důvodu já doporučuji teď v téhle době víc pít, protože za prvý ty energie budou, za prvý se budete ještě pořád ochlazovat, ještě to tam pořád není přehozený. Nemusíte pít studený, to v žádném případě, naopak přichází zima, takže vlažný a teplý jako nápoje, každý podle toho, jak to budete cítit. Jo? Ještě zase další v souvislosti, co se týče tohohle z toho. Já jsem velmi překvapená, ještě i teď v téhle době se jako setkávám u klientů s tím, že berou různé přírodní doplňky, které jsou v podstatě jako detoxikační. Takže za mě by bylo dobré tyhle ty věci teď ukončit. Pokud jste v nějakém procesu, tak ukončit, dobrat, co je potřeba, ať už to byl ořešák nebo citrokalcevit, ale teď si na tu zimu nasadit takzvanou, já nevím, jemnou péči, jako kdyby se zahalit do peřinek a dát tomu tělu, co potřebuje. Já třeba osobně přes zimu, já prostě s každým obdobím jakoby měním podle potřeby těla, měním i to, co tomu tělu dávám. Takže na zimu, začala jsem někdy od konce srpna, jsem si nasadila kolostrum, nasadila jsem si probiotika a mám vitamín C. K tomu ještě beru kolagen a teď nějakou výživu na nervy, nervovou soustavu, právě ale s ohledem na ten opar pásový, ale to dobírám asi za týden, jo? Takže to byla jenom takováhle jednorázová akce. Ale různý takový ty super zelený potraviny a tak dál, co mi třeba Haní říká, nějaká moranga, marunga, nebo já nevím, že to je skvělý, skvělý, skvělý. Ono to je skvělý, ono to má spoustu vitaminů, ale spoustu z téhle z těch přípravků nebo z téhle z těch věcí mají různý jakoby parametry nebo nastavení třeba. Takže tohle to silně ochlazuje organismus. A teď přes zimu je potřeba ten organismus vlastně jako kdyby zahřívat. Takže je to kurkuma, je to kari, je to zázvor, je to čili, je to skořice. Prostě přizpůsobit se vždycky aktuální situaci, aktuálnímu ročnímu období. Jo. Já třeba, co beru ty probiotika, všichni víme, že imunita je prostě ve střevech, takže prostě beru probiotika, aby se to tam prostě hezky si to sedlo. A to kolostrum, manžel ho průběžně
bere 2 roky a on té doby on nemarodil, on nebyl nemocný. A já teď v srpnu, že mu říká, hele, mi to došlo, tak mi, jestli mi teda zase koupíš, a teď já na to tak koukám. A já říkám, ty, proč já ji neberu taky? Já mu je furt to a říkám, proč já ji neberu taky. Takže jsem si je objednala taky a vlastně tyhle, ty, co já beru, to kolostrum, tak ta má v sobě třeba i kurkumu. Jo, což je skvělý na záněty. Takže když nebudu bojovat tělo s nějakým vnějším, něčím příchozícím, tak krásně mi to vlastně v těle veškerý schovaný nějaký záněty, který tam jsou, bude léčit, bude pročišťovat. Jo. Ale není to taková ta detoxikace, když se do toho pustíte. A to tělo, je potřeba si uvědomit jednu věc, detoxikace a jakákoliv očista v tomhle s tom, ty bylinky, vlastně oni to rozjedou, ale to tělo tomu pak dává tu energii a jede v kooperaci s těma bylinkama. Takže ono ho to stojí extrémní množství energie. A zimní medvěd taky v zimě spí, jako jo, on přes léto se nažere, všechno si jako nachytá, co potřebuje a pak spí. Jo, možná každý medvěd, nevím. Pak vlastně spějí, protože mají prostě jenom určitý objem energie. To je zrovna jako zpátky jsme u těch ledvin. Jo. Takže určitý objem energie, s kterou on, a určitý objem jídla, kde on se nasytil, s kterým pak on prostě hospodaří. Jo, znova připomínám, kdo ještě nejste přehozený na ty energie zimní, přehoďte se. Ať vám zbytečně už to teďko neuniká, nedochází k doplňování novýho. To sluníčko už nefunguje, takže i přes zimu klidně vitamin D, jo, já ho mám taky. Teď jsem si vzpomněla, že si ho tam dávám jednou za týden, jo, vitamin D, vitamin C, takže za mě prostě teďkon na tu zimu dopřát si teplý jídlo, hodně mi tam chodí, aby byly nohy v teple, klid a nohy v teple, hodně teplo na nohy, aby od nohou vám bylo teplo, souvisí to s těma tělama novýma vyměněnýma. Proč tohle to i rozjíždím je, že ty těla, jak jsou nový, tak jsou jak baby born, potřebujou prostě tu péči, a potřebují teda hodně jíst, hodně pít, potřebují teplo, potřebují hodně spát, hodně odpočívat a opravdu hodně potřebují teplo. Hodně potřebují teplo. Takže někomu, kdo je teď třeba extrémně zima, studený ruce, studený nohy, zase to souvisí s ledvinama. Jak se to tam celý, je potřeba si uvědomit, že teď se vyměnili a teď se najíždí na ten nový systém. Ledviny jsou teď v tuhle chvíli extrémně zatížený, protože oni teď začínají fungovat ponovu, takže to taky je pro ně nový, taky to úplně neznají. Takže můžete mít studený ruce, studený nohy, může vám být zima, můžete mít různě zimice, pak zase najednou teplo, protože to tělo se, to se všechno propojuje, synchronizuje, učí se to, jak to má fungovat, jo. Takže jenom teďkon jsme v procesu, kdy si to všechno sedá, učí se to, jakým způsobem, prostě jak to všechno, prostě se to na sebe vzájemně ladí. Jo, to je jako když dostanete nový auto, prostě měli jste manuál, teďkon máte nový auto s automatem. Sice automat nemusíte řadit, ale potřebujete se s tím autem zžít, potřebujete se vychytat, jak vlastně, když přidáte plyn, jak to jede, jak to a tak dál, kde jsou, tady jsou nový čublíky a trvá to taky několik měsíců, než se s tím autem zžijete a než jezdíte jako frajer, jo, takže tohle to se nám teďkon tady děje. Já se podívám, jestli mám tam ještě něco dalšího, mám, jakoby, co jsem řekla, ledvinou esenci jsem, to jsem řekla, že dochází k přenastavení vlastně energetických rozvodů. Ta krev, no. Jenom co se týče té krve. To víte sami, jo? Kdo z vás, kdo najednou, komu se hůř dejchá a tak dále. Takže přizpůsobit tomu pitný režim, protože to tím se naředí krev, čím víc budete pít, a prosím vás, neblbně, to zase jako nějaký 5-6-7 litrů je blbost, jo? Ale tím se rozředí krev, tudíž srdce nebude mít takový dlensty a bude to všechno líp a snáze. Jo? Takže to je to k tomuhle z tomu. A ještě chci říct, já už jsem to říkala zase v nějakých videích, že při nastavení struktury ledvinové esence
kóduju, čistím krev s ohledem na budoucí způsob okysličování krve. A říkala jsem, že přijde doba, kdy budu pak pracovat ještě se srdcem a s plícema. A ta doba, a já jsem myslela, že to přijde jako za rok, za dva, za tři, jo. Že to bude někde finále. No takže ne. Ale abych pojela, abych to nedělala úplně každému zvlášť, ale je potřeba to opravdu dát i do toho lidstva prostě všem, tak mi tam přišla informace. Ono by to bylo dobrý i už i teď, jo. Ale vzhledem k tomu, že tam jsou jasně daný témata, jak na listopad, tak na prosinec, tak vlastně tohle to téma budu dělat v kolektivu, jako práce v kolektivním prostoru, bude v lednu a bude to malá a velká oběhová soustava, budou to plíce a bude to srdce. Bude to čistě vlastně mechanická v uvozovkách, ono to bude i na energetický úrovni samozřejmě, ale bude to jakoby záležitost na podporu, co se týče téhle z těch změn, aby jakoby co se týče dýchání, co se týče krve jako takový a co se týče i hustoty krve a vlastně zdraví okysličení, přijímání, rozvod kyslíku a tak dál a tak dál. Takže tohle to už teď vím, že bude v lednu práce, že to vlastně je, jako je extrémně důležitý, jo, pro nás, jako pro nás, jako pro zdraví, protože asi si všichni umíme představit, co se bude dít, pokud ta krev bude i nadále tímhle tím způsobem hustá. Kdo chce, může si zajít jako klidně, jako pokud se mu to nezdá, to, co tady říkám, si klidně zajděte k doktorovi. Každopádně, prosím vás, nenasazujte si žádný prášky na ředění krve bez doktorů, jako jo, to vůbec ne. Jo. Já nabízím, nebo můj návrh je prostě ta voda. Pít víc vody, tím vám poděkujou jak těla, jak ledviny, tak vlastně říkám, víc se bude vodit informace vody, zároveň se tím víc budete chladit, i když to nebude studená voda, zároveň tím bude se ředit krev, tudíž bude jakoby se vám i líp, paradoxně vtipně, líp dýchat. Co se týče ještě toho dýchání, tak já sama jsem najela na dechové cvičení, a takže jenom buď si najděte vy taky, jaký kdo chcete z internetu, nebo ten, kdo chodí na jogu, tak ví. Já jsem si najela 5-5-5-5-5, protože vlastně nádech na 5, zadržení na 5, výdech na 5 a zadržení po výdechu na 5, pak zase nádech na 5 a takhle 5 minut třeba 3x denně dýchat. Sami uvidíte, jestli je to pro vás v pořádku, nebo jestli to pro vás v pořádku není. Ten výdech, to zadržení po nádechu vlastně způsobí, že vám zůstane kyslík díl vlastně v těle, tudíž dojde k tomu okysličení a zadržení dechu po výdechu vlastně se vyrovná hladina, nebo vlastně nevím, jak to říct, se teda vyrovná hladina oxidu uhličitého, který taky zůstává v těle, ale který my potřebujeme mít tady ty dvě věci, tady ty složky nějakým způsobem v rovnováze, jo? Tak jak to má být jako v tím zdravým způsobem, protože jinak by docházelo, to jsou pak to, když je hodně zase krev překysličená, tak to pak je takový to vomdlívání a tak dál, takový to holotropní dýchání. Jo, takže tam je potřeba mít jak oxid uhličitý správný množství v krvi jako v těle, tak samozřejmě ten kyslík. A tohle z mého pohledu, já teda nejsem žádný jakoby instruktor jogy, ale jak já tohle vnímám a na jogu chodím dlouho, tak tohle dýchání, protože znám různé techniky dýchání, tak tohle mi přišlo jako úplně nejlepší varianta pro mě na všech úrovních. Tak, tak, tak. Jo, a těch 5 je dobrý. A sami uvidíte, když to budete zkoušet, že ani těch 5 ne, někdo vůbec těch 5 ani nevydrží. Samozřejmě, pokud tam, tak můžete si klidně přidávat třeba 8, 8, 8, 8. Ale těch 5 takových mi přijde jakoby, že jakoby na pohodu, ale třeba syn měl taky problémy s dýcháním, byl i u doktora, byl na rentgenu, na to všechno měl v pořádku, ale prostě nemohl dýchat, jako neměl kyslík. Takže tomu jsem tohle to cvičení naordinovala taky a ten mi pak volal, řekl, já ty se bude zbláznila, já to vůbec na 5 nevydržím, tak říkám, dej si to na 3, jo? Takže kdo nebude, těch 5 bude pro něj jako hodně, tak si to normálně stáhněte na 3 nebo na 4 nebo na 2, jak to budete potřebovat prostě individuálně. Jo, takže za mě takhle. Takže udějte si doma revizi,
Udělejte si doma revizi prostě toho, co teď aktuálně berete, čím svý tělo podporujete, zásobujete, co mu dopřáváte. Pokud tam budou nějaké detoxikační věci nebo nějaký chladící, tak to prostě vysadí teď. Tohle to se najíždí někdy v březnu, takže teď jenom podpora tomu tělu prostě podpořit tu imunitu, aby to tělo, kdykoliv cokoliv k nám přijde, aby si to tělo s tím dokázalo poradit samo, aby nebyly pak potřeba nějaký další zase přírodní nebo i chemické věci, co se týče různých nemocí. To tělo, pokud bude ta imunita v pořádku, tak to si to tam zlikviduje a nebudeme muset brát další věci. Protože pořád jako furt jsou to nějaké doplňky, které jakoby do sebe dáme, byť je to jakoby pro nás, pro zdraví, tak pořád je to něco, co zbytečně třeba nás může kolikrát i zatížit. Jo? Ale není všechno zlato, co se třpití, což znamená, že my můžeme mít skvělý, super, super výrobek, který ale v tuhle z tu chvíli pro nás nebude skvělej, ale za půl roku už by byl, jo. A teď jde o to, jestli lidi mají tu schopnost si to nacítit, co pro něj právě teďkon je dobrý, co potřebuje, nebo co vlastně naopak to tělo teďkon vůbec mu nebude dělat dobře. Takže za mě, tak jak já to vnímám, na zimu prostě se zahřívat a vlastně stáhnout se do sebe a jenom mu to tam prostě jako by šolichat, a to jsou pro mě prostě, je to kolostrum, probiotika, vitamin C, ten je jako jasný, a vitamin D kvůli sluníčku, ten je taky jasný. Ale každý máte svý věci, takže to si určitě jakoby není třeba dál k tomu nic jakoby říkat. Pokud ten, kdo nemá, neví co, tak když tak na paní Cihlářovou, ta vám poradí jak probiotika, tak kolostrum. Říkám, to, co beru já, mám nacejtěný úplně, jako za mě to něco naprosto brilantního, už jenom z toho důvodu, že to je s tou kurkumou. A co se týče těch probiotik, tam si troufám tvrdit jako i po energetickém nacejtění a celkově všeobecně podle toho, jak já to vnímám i na svém těle, ale hlavně to nacejtění, že to jsou v podstatě nejlepší vůbec probiotika, co jsou tady v Čechách na trhu. Jo, takže kdo budete mít zájem, tak na paní Cihlářovou, a to je asi tak všechno. No, já myslím, že dneska já se ještě podívám, jestli ty vám je tam teď přišel něco s úplňkem. Já ani nevím, kdy úplně bude. Něco mi tam přilítl teď s úplníkem. Okamžitě, ale. Jo. Jako kdyby měla být ještě nějaká vlna energetického dočišťování jakoby během úplňku, protože mi tam ukázali úplněk a hned mi přišlo jakoby očistá. Tak si říkám, tak to je vtipný. Teď jsem lidem řekla, že se nemají vůbec čistit. Jakože to, tak mi jako tam to opravili, že ale energetická očista, jako kdyby ještě něco, buď my si mám, ne, hele ne, já jsem si myslela, že my si máme udělat nějakou energetickou očistu během úplňku, a ona se mi ukazuje, že bude probíhat energetická očista, ještě jako kdyby prostě ještě zbytky, jako by z nás odendavili nějaký, právě, hele, já nevím, no, ukazuje se mi, že během, já ani nevím, kdy bude úplněk, že o příštím úplňku teda bude probíhat nějaká energetická očista, tak uvidíme, co se bude dít, no. Ještě něco dalšího? Ne. Takže, hele, za mě takhle. Rozvody energetický se teď mění, co se týče té krve, tam víc pít. Práce v kolektivním prostoru v lednu je jasná, to, ale o tom ještě budu další video potom točit, to teď jako opravdu nechci k tomu, jenom že opravdu tomu tématu se budeme věnovat, protože to opravdu, já tady nechci, jako určitě nechci, jako zachovíme paniku, jo, ale až samotnou mě já jsem si fakt sedla na zadek, jako když jsem si to tam, já byla opět hotová z toho, co se děje, jo, takže tak, no, jinak všechno dobrý, všechno fajn, všechno super, všechno běží, jak má. Těla tam si to krásně sedá, takže jenom prostě trošičku, jakoby, teď je to o tom, je dobrý si uvědomit, že je to, jak je to nový, tak se vlastně s tím učíte žít, učíte, poznáváte se navzájem, objevujete se navzájem, a o tom to všechno, jakoby teďkon vlastně je, takový, seznamte se, prosím,
Jo, takže v tomhle z tom módu, v tomhle z tom duchu teď bude vlastně probíhat podzim, že budete najednou vidět, jakože budeme vidět, že ty věci některé jdou jinak, jo, že už to není takový, vždycky jsme dělali, jako vždycky, že opravdu. Ale ono s tím bude přicházet jako spoustu hezkého i uvědomění, protože jak se nám vyměnily ty těla, tak opravdu v podstatě dalo by se říct, že u všech, v podstatě u všech, ale u někoho víc, a u někoho opravdu hodně bude docházet k tomu hlubokému odstupu, odosobnění, jo, k tomu vesmírnímu, že to vlastně půjde z té pozice ega do toho vesmírního odstupu a tam ty věci se budou vidět a budou se vnímat úplně, úplně jiným způsobem. A samozřejmě já stokrát nic umořilo vola, i když tohle to sem teď asi úplně nepatří, takže spíš jiný halíři dělají talíře, takže čím víc takovýchhle lidí bude v kolektivním prostoru fungovat, tím víc budou zvedat vibrace samozřejmě těm ostatním, takže za mě je to prostě všechno tohle stojí jako jedině dobře a úplná pecka. Takže 40 minut. A já za mě je to fakt všechno. Kdokoliv, cokoliv, kdykoliv budete potřebovat, tak se určitě můžete ozvat, můžete se objednat. A no, webové stránky, když tak preferuju spíš WhatsApp, ale samozřejmě vím, že přes webovky v objednání je jakoby nejrychlejší cesta ten dotazník, takže já se pak vám stejně budu ozývat, ale jako není problém kdokoliv, teda už rovnou přes WhatsApp, jo, kdybyste kdokoliv cokoliv potřeboval. A mějte se hezky, já určitě natočím na začátku listopadu nějaký video k tématu na listopad, takže tak, no. Mějte se.